svátek. Ty budeš mít taky svátek, protože a já taky, protože a já taky. A musíš hned za babičkou, nesmíš vlka dohnat. Musíš vlka dohnat. Jestli tě dohná, tak sní hned babičku, protože a jestli si babičku hned, protože když jí sní, protože to se nedá pochválit. To musíš jí přinést bábovku, protože má dneska svátek má. A ještě my nemáme svátek, ale babička bude mít narozeniny, protože ty máš taky narozeniny teď, Karkuličko. Přines babičce bábovičku. Musíš jí přinést, protože ona mohla určitě košiček a otrhni kytičky a jahůdky, protože asi bude mít radost.